ještě, když se Daniel vracel do Clinton Street číslo 72, srdce mu poskakovalo v hrudi. Clara a Simon na podlaze dětského pokoje právě hráli hady a žebříky a Valia si na horní palandě čekla. Černobílá kočka Zoja ležela na radiátoru a vyhřívala se na sluníčku. Daniel jim vyložil svůj plán. Nerozumím tomu. Varia si opřela špinavou nohu o strop. Co přesně ta ženská vlastně umí? Už jsem ti to řekl. Netrpělivý Daniel překypoval energií. Má nadpřirozené schopnosti. Co třeba dovede? Zeptala se Clara a posunula hrací figurku na další políčko. První polovinu léta strávila tím, že s nevalným úspěchem trénovala Houdiniho karetní trik s gumičkou. Podle toho, co jsem slyšel, pokračoval Daniel, vykládá karty. Co tě v životě potká a jestli ho budeš mít dobrý nebo špatný. A ještě něco. Opřel se rukama o ráma dveří a naklonil se dovnitř. Dokáže ti říct, kdy umřeš. Clara vzhlédla. Ahoj. Já jsem počmaraná čtenářka a vítám vás u recenze na knížku Věžba od Chloe Benjaminové, ze které jste právě teď slyšeli ukázku. Já jsem Věžbu dostala jako recenzní výtisk vlastně ještě před vydáním i právě s krátkou ukázkou z připravované audioknížky, takže jsem si řekla, že bude fajn vám kousíček tady pustit, abyste mohli si udělat obrázek o tom, jak asi ta audioknížka je namluvená, ale nejdřív bych vám měla říct, o čem vlastně Věžba je. Takže já vám přečtu tu anotaci. Píše se rok 1969 a po Lower East Side v New Yorku se rozkřikne, že přicestovala věštkyně, která dokáže každému přesně odpovědět, předpovědět den jeho smrti. Takovému pokušení neodolají 4 děti z rodiny židovských přistěhovalců a potají se za ní vydají, aby zjistili, co je čeká. V průběhu příštího půl století pak osud zavede nejmladšího Simona k baletu v San Francisku, jeho sestru Kláru kouzelnici na pódia v Las Vegas, Daniel vystuduje lékařství a pracuje jako vojenský lékař a nejstarší Varia, bioložka, bádá při laboratorních pokusech, jak obelstít smrt. Ačkoliv životní cesty sourozenců jsou velmi odlišné, rodinná pouta přetrvávají. Věžba je strhující román, jenž zkoumá hranice mezi osudem a volbou, realitou a iluzí, tímto světem a světem o ním a dojemný příběh o síle víry a hlubokých rodinných vazbách. Takže tato knížka mě hodně zaujala už právě tou anotací, protože rok 69, New York, židovští přistěhovalci, což je vždycky zajímavá jako kulturní vložka, když ti lidé vlastně jsou z nějaké zvláštní kultury, ne jenom prostě, že jo, tradiční bílí Američané. Takže jsem si říkala, že rozhodně ji musím zkusit přečíst. A hned na začátek vám musím říct, že tahle knížka je vážně dobrá. Takže, jak už jsem četla v anotaci, je to o 4 sourozencích. O nejstarší Varie, Danielovi, Kláře a Simonovi. A tihle 4 sourozenci, když vlastně byli malí, nejmladšímu Simonovi bylo 7 let, tak se doslechnou o věštkyni, která bydlí kus od nich a rozhodnou se k ní zajít a ona jim předpoví přesný den jejich smrti. A my vlastně v průběhu téhle knížky sledujeme jejich jednotlivé osudy a sledujeme, jak je ovlivní to, že teoreticky ví, kdyby přesně měli zemřít. Takže vlastně vyprávění začínáme z pohledu Varii, té nejstarší, kdy teda jdou jako děti navštívit tu věštkyni. A potom jednotlivé části knihy jsou vždycky zaměřené na každého z těch sourozenců. Takže potom vlastně pokračujeme u Simona už v dospělosti a potom přes Kláru, Daniela až zpátky k Varie. Takže vlastně se dostáváme od nejmladšího zase zpátky k té nejstarší. A vlastně každý z těch sourozenců má hodně odlišný osud, oni tam, kam je život zavané, je jako hodně, hodně rozdílné, protože třeba právě Simon si uvědomí, že je gay a v New Yorku v té době ještě vlastně ta komunita gayů nebyla tak akceptovaná, takže se rozhodne společně s Klárou odstěhovat do San Francisca a vlastně úplně opustí celou svoji rodinu, úplně se od nich odstřihne a rozhodne se, že se nějak prodluče, takže v 16 letech se odstěhují do v jeho 16 letech se odstěhují do San Francisca. On vlastně začne
tančit, zjistí, že miluje tanec, začne se teda víc projevovat jako mladý gay muž, což do té doby nemohl, a objevuje vlastně, co může život bez nějakého skrývání se a bez nějakých tajemství přinést. A zároveň bohužel to pro něj nedopadne špatně, protože jeho věštba mu předpověděla, že zemře velice mladý. My vlastně většinu té doby, co se o něm dozvídáme, nevíme, kdy přesně by se to mělo stát, ale víme, že má zemřít mladý. A v téhle té době, kdy vlastně se teprve tyhle všechny věci tak nějak dostávaly do obecného povědomí, se taky hodně rozšířilo AIDS, rozšířil se vir HIV, a v té době oni vlastně absolutně nevěděli, co to je, jak se to přenáší, začali tomu říkat rakovina gejů, a Simon se nakazí a vlastně ukáže se, že zemře přesně tak, jak to věžba předpověděla. Což už jsem byla jednou ve videu nařčená, že tohle je spoiler, ale vážně, pokud by vlastně ten první ze sourozenců nezemřel podle věžby, tak by nám hned od začátku bylo jasné, že celá ta věžba je hloupost a že tím pádem nemusíme téhle knížce věnovat pozornost, zatímco první sourozenec, který umírá někde, já nevím, kolem 120. stránky možná, takže to není nějak ani jako hluboko do té knížky, když zemře vlastně přesně podle té věžby, tak potom se můžeme dál dohadovat. Takže tohle já nepovažuji úplně za spoiler. No a potom vlastně pokračujeme od sourozence k sourozenci a sledujeme různé úseky jejich života a vlastně kam se teda ve svém životě dostali a jak moc je ta věžba ovlivnila, ať už byla nebo nebyla pravdivá. Mně se tahle knížka neskutečně líbila. Už vlastně kvůli tomu pozadí, kvůli té historické, vlastně tomu historickému aspektu, kvůli tomu, že se tam hodně dozvídáme právě o těch okolnostech, které v té době vládly. Dozvídáme se dost i právě o té židovské kultuře, tím, že naši hlavní hrdinové patří do židovské rodiny, ačkoliv nejsou úplně jako ortodoxní, ale stejně se jich to hodně dotýká, na Chanuku a Velké svátky se vždycky sjíždějí zpátky doma a vlastně baví se společně, takže tam můžeme sledovat zase ještě tenhle ten aspekt. A prostě tahle knížka byla psaná zajímavě, byla psaná zábavně, no ne zábavně, jakože byste se u toho smáli, ale zábavně, jakože to upoutalo moji pozornost a rozhodně jsem chtěla vědět, co se stane dál. Chtěla jsem vědět, jak to s tou věžbou dopadne, jestli se to u každého ze sourozenců vyplní, nebo jestli vlastně ta první věc byla náhoda a ti ostatní se dožijou stovky a budou žít šťastně až do té doby. Jsem chtěla říct šťastně až do smrti, ale jasně, že jo. No a vlastně bylo zajímavé je sledovat, je fakt, že některé z těch sourozenců jsem si oblíbila o něco víc než jiné, ale nebylo to tak, že by některé z těch osudů mě absolutně nezajímaly, protože každý má nějaká svoje tajemství, nějaké věci, které vlastně řeší nebo neřeší ve svém životě. A tím, že vlastně se vždycky jednou za čas sejdou nebo nějakým způsobem spojí a řeší svoji matku, která v té době pořád ještě žije, takže se starají nějakým způsobem o ní, takže ona je nějak ještě spojuje. Tak vlastně je to takové hezky provázané, ale zároveň jsou ty části opravdu oddělené, že sledujeme vždycky jednoho z těch sourozenců, není to nějak zmatené, není to nějak, že bychom přeskokovali z jednoho do druhého, z jedné doby do druhé, je to hezky chronologicky, což je přesně to, co já mám v knížkách ráda, když nemusím jako se nějak extra dlouho snažit zorientovat, kde se právě nacházím. A ten příběh samotný, vlastně co přesně může takovéhle vědomí udělat s člověkem a s jeho smýšlením, tím, že ti sourozenci každý byl úplně jiný, tak samozřejmě každý na to reagoval nějak jinak a každý si tohle z toho vědomí tím životem nesl nějakým jiným způsobem. A přišlo mi to hodně jako zajímavé, hodně dobře popsané. A což mě hodně překvapilo u téhle té knížky ještě, bylo, že tím, že vlastně jejich otec zemřel, když ještě byli hodně mladí, a potom sledujeme ty jednotlivé sourozence, jak vlastně vymírají v průběhu věků, tak tahle knížka je hodně právě i o ztrátě, o smutku, o vyrovnávání se se smrtí někoho blízkého. Což
jako může znít, že to bylo nějak extra depresivní, ale nebylo, jenom prostě je to hodně velké téma v téhle té knížce, protože vlastně všichni těžce nesou to, že jejich otec je mrtvý a potom jejich bratr zemřel velice mladý a musí se s tím prostě nějakým způsobem vyrovnat. Musím říct, že úplně nejvíc v téhle knížce mě překvapila ta část o Danielovi, což byl vlastně ten předposlední ze sourozenců, a to, jak on se potom vlastně popral se svojí věžbou a s tím, co se teda vlastně má nebo nemá stát. Ten opravdu překvapil, tam jsem to nečekala, u těch ostatních to bylo relativně, no ne, dobře, vlastně Kláru jsem taky nečekala. No dobře, celá ta knížka byla překvapivá, absolutně jsem nevěděla, co se bude dít, a musím říct, že opravdu tohle se četlo skvěle, bylo to zábavný, bylo to čtivý, bylo to zajímavý, a pokud vám nevadí trošičku pomalejší styl vyprávění, protože tohle fakt není nějaká akční věc, není to nějak extra vtipná věc, není to nějak jako dobrodružný, že jo, prostě lidi žijící si svoje životy a my sledujeme, co přesně se s nima děje. Takže pokud tohle je váš šálek čaje, tak tahle knížka je přesně pro vás, protože jako já fakt jsem z ní byla úplně naprosto nadšená. Takže moc děkuju Argu, že jsem si ji mohla přečíst ještě vlastně trošku s předstihem, i když jsem to tak úplně nestihla, protože teď už tahle knížka vyšla, teď už je věžba v knihkupectvích, takže si ji můžete koupit, já vám na ní dolů dám odkaz, kdybyste náhodou jako nechtěli úplně hledat, ale byli byste rádi, že se můžete jenom tak prokliknout. A já teda ještě jednou moc děkuju za tenhle necezní vytisk. Za mě věžba dostala 4 hvězdičky z 5. Opravdu skvělá knížka, která myslím si, že by z ní měl být bestseller, ale bohužel zatím to tak úplně nevypadá, nemá kolečko, bohužel. No nic, takže to je teda věžba, jestli si ji přečtete, tak mi řekněte, co jste si o ní mysleli, protože za mě opravdu skvělá věc a doufám, že kdo na mě dá a přečte si ji, tak nebude potom zklamaný. Takže tak, to je k téhle recenzi teda všechno a vy se mějte krásně. Ahoj.